to mluví. My vám děkujeme. To byla prastará písnička, která vyšla na 10, když se mnou potom přemýšlím, jestli tak dál někdy, tuším, 70. roce, že? Citr. A těsí. To je nějaký vysekaný člověče, něco tady neštěkuje. Jo. Tak to nevadí, já vám řeknu zatím, co tam nadává. To zatím, ale počkej, aby to fungovalo z telefonu. To bude asi stejná. My jsme tady v takovým dobrým sousedství. To je hezký, akorát, že to je... Jeden, jo, už to je. Je to... Tam, pan... Je to věčný soubou, jste za ní stěnou. Já čím právě mi na vás taky víc voda proti nám otočí. Ale tady to je dobrý, tady to je už vyklubený, takže... No, my budeme hrát slabějc, na to nám dopadne.